Když dostaneme auto, doufám. My si tam pouštěme písničky, ty vole, ani nás posloucháme. Co říkáš, Ňuku? Kde seš? Už nic. Kurva, teď jsem za tebou vylez nahoru. No mě to nedělá problém, já skočím dolů. To jako, oni prostě musí, že jo? To, ale to byl Fury. Bylo Fury, no. Pičo! Pičo! A ty tam dost také narvou prostě miliardy. Jo, jasný. Takže jde tak jdem napřímo, no. Jo, přesně. Napřímo, žádný sraní okolo, je vám to jasný. Napřímo, přes to, přímo. Škoda auta, ty vole. Ano, ne pěšky. Už měl propadlou technickou, škoda auta. A ježíš, že on to vzal i přes ten parák. Je to auto samo vedlo do té zdi, ještě jsme tam udělali díru, nebo? Aj, cvaj, policaj, teď tam už nepouštíte songy, rádio v prdeli, vole, ještě jsme ho nevytáhli. No, no to. Vaď se pro rádio. A zas něco jinýho, to už bylo, víš co? Dobře, něco jinýho. No. To zas něco tematickýho víc. Abda luli bada. My možná budeme schopný být. Jo ne. Rychle i... Tohle bude lepší. Jo ne. Kurva, jo ne. Já slyším kulový. Tak mě to uprdele, já tady mám spoplatněný, takže to na mě nemůžu hodit. Máš spoplatněný? Nemám právě, takže fuck it. No, tak to jsou dobré. Kurva, Jerry! Co? Jo. Ta. No? Prej, mezi... Okolo průsmíku mrtí a jídíček, že tím to bude trvat 15 minut, ale nestavu. Tak vem granátometa nebo baterku a rozstřílím to, ne? 15 minut, tam bude trvat, než on dojdem. No, přesně. No, spíš 14 minut tam a minutu to město. Že vezme to šaké sebou? Jo. Tak půjdeš na jeho. Tak jde. Takový, vyvořeš ho mnou testem, všechno. No, když říkám, 14 minut cesta a minutu město. Mají něco v šaké dostat, nebo kořistit. Kurva, ty co prdě jdou vzadu, Johnny, ale ne až tak vzadu. A zeptám se tě, máme k dispozici airstrike? Jo, ale já jsem si asi zlomil haxny, vole. Děkuji. Jsem se ošetřil. Co? John tam zapnil svačinu. Jo. My tam dojdeme a začnu navádět. To víš, dal jsem si kebab. Landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry. Be happy. Look at me, I'm happy. Don't worry. Be happy. I give you my phone number. When you're worried, call me. I need you happy. Ty vole blbý kopečky. Ale v městě už něco je. No, co? Co, ty soukromníků? Co? Co soukromníků? Johnny.
To mám, to spíš říkej ty vole soukromníku. Tady odsa tím jako máme pomoct? Ne, jdem blíž. Jak soukromníku vole? Ty tady furt se mnou nemluvíš vole. Jak prostě pohodička ne, víš co, z pecky vole na procházce. To úplně je, don't worry. Jdem. Hraje to, ne? Bylo to z Westu? Ne, před náma. Nuku? No? Cajku? Jo, jo. Moje zničo. Listen to what I say. In your life, expect some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry. Budeme čistit to město, nebo ne? Cože? V tom městě jsou kontakty. Jo, vím. Počkej, dojde za náma. Musíme počkávat. Jednou, že musíme počkat na Dingo, protože na třízení něco. Si uděláme observation point někde, ne? Mám lopatku. A já mám pítle sebou. Tak se přiznejte, kdo má ten grill? Já. Budeme speciální, dáme si pak ty polohy kali. Ano, pracuju na to. Dejte někam ohniště, ať si tady můžeme rozložit táboráček. A můžeš... Bude, vidím 4 kontakty další. Tak, konec komunikace, Juku, teď to takhle zrůj. Čekaj, já mám... Tohle to je prostě... What the fuck? Ano. Já nám tady... jsme si tady založili, nevidíte to? Ať si do něj nestoupnu, vole, řekni. Pozor, pozor. Pozor, jdeme na muziku. Cítím slaninu. To je prdel, vole. Já myslím, že nestřílej, jo? Back to the bone. Je to trochu míň. Karo, za tím zabavu, že to... Prosím tě, zkus to nějak vyřešit se Zeusama. Já jako už jsem se o to pokoušel právě teďka, no. No fakt to byla moje prdel, co jsem cítil. No, Muro, zůstaneš tady s nima. No. Co se děje? Se dokouknou trošku blíž k vesnici. Johnny, tohle máš lepší. Se tam válí prase. Čekaj v tou hlavu.
Juku, můžu nám obstarat karu, jestli chceš. Roger. Johnny, můžeš ke mně? Copy that, už běžím. Na jeho východě vesnice, stojí tam pick-up. Tam u tebe. Na jeho je další. Co jsi teď řešil? Já jsem mluvil se Zeusem. No, že na jeho východě a na jihu ve vesnicích jsou pick-upy, tak jestli si máme odstarat auta. A v pohodě. Stejně něco nejspíš bude míčet, takže asi tak. Jdem se kouknout blíž, ne? Jo. Je tam auto, takže asi si zastřílíme. Ale jako zase, tak dlouho se mi tady sedět nechce, že jo? A čekat, než jsem se Digo doplácá. Právě proto jdem dopředu, že jdem si zastřílet. Furt nemáme střílet, nebo máme čekat ňuku? Pozitivní, dávajte si pozor na výstup. Oh, sorry. Nic to nebylo na vás. Můžeme teda střílet, jo, ňuku? Ne. Ještě ne. On na to volá, aby jsme máme desítku momentálně. Watch out, z Eastu tam je ještě jeden týpek. Hoří, už nic, dík. Ocenzené. Peco, je tam Abrams. Oprava, byl tam Abrams. Oprava, furt tam je. Ale už hoříte, že? Se na tom jihu otáčí na nás 50. Jo, tady po mně nejspíš. A je tam granátomet na té budově nejspíš. Tak se bychom víc zřídili aspoň ty statiky RPGčka, ne? Jo, můžete pálit už.